Trenér Bohemians Martin Hašek se po čtyřech obdržených gólech v Ostravě nenasadil proti Olomouci brankářskou jedničku Maleše. A tak jdeme dál na druhou nejvyšší domácí soutěž. Souboj bývalých účastníků nejvyšší domácí fotbalové soutěže vyhrála ve Fortuna Národní lize Pražská Dukla. Zbrojovku Brno porazila 2-1 a dosáhla už na třetí výhru v řadě.